Nože koloniál mají sice velkou tradici, ale poslední dobou jsou méně známé, protože jsou málo rozšířené. A pokud se nějaký objeví, tak je to většinou limitovaná edice, tak jako tenhle nůž. Limitka 600 kusů, tady je dokonce číslo, myslím, že 543 ze 600. Je to takovej civilně vojenský, robustní, ale subtilní nůž s bodavým potenciálem. Ta tlouška čepele je slušná, to si myslím, že bude okolo 5 mm. Čepel 154 cm, full tank. Zajímavě tvarovaný. Nemesis Attack. Já už jsem kdysi tu zkrátku Attack rozkódoval a už jsem to zapomněl, musím to znovu najít. Teď se mi to nepovedlo, ale v aktualitách si to uvedeme. Na mě trošku kulatá rukověď, ale ono to k tomu patří, protože ten nůž je opravdu štíhlej. I když robustní. Zároveň. Krexový pouzdro s velkým teklokem.